Pode mnou se nachází Podbaba. A jak tento název napovídá, nedaleko od ní se nachází kopec Baba, na kterém právě natáčíme a odkud je docela hezký výhled. Dostat se sem dá poměrně snadno. Na támhletom kopci je také docela hezký výhled. Ten patří do Bohnic, ovšem tam se odtud zas tak snadno nedostaneme. Proč? Na to se podíváme v dnešním expresu. Již na konci ledna jsme vás informovali o zákulisních novinkách, podle kterých se nad projektem lanovky z Podbaby do Bohnic stahují mračna. A hle, po měsíci se ukázalo, že naše zdroje se nemýlily. Návrh na výstavbu lanové dráhy neprošel procesem EIA posuzujícím vliv stavby na životní prostředí. Úředníci verdikt odůvodnili tím, že lanovka by měla nepřijatelný vliv na krajinný ráz Trojské kotliny a ekologické funkce krajiny. Příliš velkou podporou se stavba nesetkávala ani u aktuální pražské politické reprezentace. Radní pro finance Zdeněk Kovařík z ODS se například nechal slyšet, že za takovou kravinu peníze z městského rozpočtu rozhodně nedá. Na severu Prahy tak budeme i nadále odkázáni na přívozy, a to až do doby, kdy zde Vltavu překlene nový most. To se ovšem stane nejdříve za 10 let. Středočeský kraj přišel s návrhem změnit koncepci provozu regionálních vlaků mezi Prahou a Kolínem. Na trati 011 by měl nově fungovat pásmový jízdní řád. Úpravy umožní příchod nových jednotek Regiopanther na středočeské koleje. Vlaky linky S7 by nadále končily v Českém Brodě, spoje na lince S1 by se zkrátily do Poříčan a obsluhu všech stanic a zastávek dále na Kolín by nově zajišťovala spěšná linka R41, která by jinak stavěla pouze v Českém Brodě. Právě na to zamíří noví Panteři. Změna má přinést efektivnější využití nabízené kapacity a pro vzdálenější obce také rychlejší spojení s Prahou. S návrhem, podle kterého by se mohlo začít jezdit v prosinci, jsou aktuálně seznamováni zástupci dotčených obcí. Pokud se nový model osvědčí, Středočeský kraj bude uvažovat o jeho zavedení i na dalších páteřních tratích. 15. února vyjeli poprvé s cestujícími do provozu nové vlaky Stadler KIS, které zajišťují provoz na regionálních rychlících z Bratislavy do Trnavy či Nových Zámků. Vlaky, které pojmou až 611 sedících cestujících, dosahují rychlosti 160 km za hodinu. Projet se s nimi vyrazil RAF. Tato nová šestivozová dvoupodlažní jednotka na první pohled působí, že jí nic nechybí. Působí moderně, Wi-Fi nechybí, zásuvky fungujou, v létě pravděpodobně i klimatizace bude fungovat, informační systém je nový, ale co mě zklamává, je celkem sedačka, která upřímně, no, čekal bych i měkčí. A když si budu chtít uložit batoh nahoru, se tam prostě nevejde, to není nějak velký, no. Nejprve jsem si říkal, že stropy jsou tady v pohodě, ale pak když jsem se zvednul, že natočím další záběr, tak se mi něco úplně nepovedlo, no, bolelo to. Tak, dvou sedačkách, které jsou takto orientované, tak to, že tady není koš, bych ani tolik nevyčítal, to je běžné poslední dobou. Ale není tady nic na odkládání, tady není žádný prostor, tady žádný stolky, takže třeba kávu nebo něco, to si nemá člověk kde odložit. Dostali jsme se do dalšího vozu, kde je opět prostor pro kola za mnou a tady i prostor pro vozíčky. Teď se nacházíme v první třídě a tady skutečně není co vytknout. Opravdu je tady bohatě prostor pro nohy, je tady i stoleček, záclonka, super. Tyto jednotky by v budoucnu měly jezdit i na rychlících do Žiliny a proto jsou tady i připravené prostory, kam se budou dávat místenky, ale vážně ve 21. století papírové místenky. Co naopak můžeme pochválit je, že zde čísla sedaček jsou i brailovým písmem. Na rozdíl třeba od City Elefantu je zde výrazně příjemnější procházení části, kde jsou motory. Prostě jdeme rovně, žádné složité klikatice. Trochu mi uniká ale smysl na záchodě, který je jinak fajn. Tohle tlačítka, to nic nedělá. A venku na druhé straně je taky tlačítko WC a u něj je napsaný, že neslouží k otevírání dveří. A ne, že by to byla zrovna posilka, ale proč by to nemohlo za mě udělat tlačítko?
co nesmím opomenout, tak je i to, že jednotka, výjima té motorové části, je neskutečně tichá. České dráhy od února navázaly spolupráci s firmou Liftago pro přepravu cestujících při operativních mimořádnostech. V případě, že na železnici dojde k přerušení provozu a dopravci se nepodaří zajistit náhradní dopravu, zákaznické centrum cestujícím zajistí přepravu taxíkem. Nově tak není nutné řešit dopravu na vlastní pěst a nárokovat zpětně cenu za cestu u ČD. Firma se o vše postará za vás. O víkendu dorazil do garáží Řepy poslední z 20 objednaných 24-metrových trolejbusů, které od března zajistí provoz na lince 59 z nádraží Veleslavín na letiště. Vozy nyní čekají poslední kontrolní prohlídky, aby nebylo nutné dále odkládat nahrazení linky 119 druhou trolejbusovou linkou v Praze. Věřme, že její start se vyvede lépe než u linky z Palmovky do Miškovic. Švýcarská společnost Vertik do léta vyvine aplikaci, která lidem umožní cestovat veřejnou dopravou napříč Zlínským krajem na jedno swipenutí. Cestující přejede po telefonu prstem po nástupu do prvního prostředku na své cestě a aplikace následně sama vyhodnotí, kterými linkami cesta probíhala a jaká je tedy správná cena jízdenky. Na hlavní část Libeňského mostu se přibližně po měsíci vrátily tramvaje. Do stejnojmenné zastávky byl nicméně na několik let umístěn kolejový přejezd a kolem nenávratně poškozené části mostu se musí i nadále jezdit autobusy. Dopravní podnik musí vypravovat obousměrné tramvaje i na linku 1. Kvůli jejich nedostatku tak opět muselo dojít k prohození tras 7 a 19 na východě Prahy. Dnes večer skončí měsíční výluka na tramvajové trati u muzea. Dále se na více než měsíc zavřela trať přes Hlávku v most, doprava do Holešovic je tedy značně omezena. Pomalu se nám snad chýlí ke konci i výluka na trolejbusové lince 58. Díky usilovné práci techniků již počet vypravovaných trolejbusů dosahuje někdy i více než poloviny celkového počtu pořadí na této lince. Držíme pěsti jen tak dál. Na rozdíl od spousty trolejbusů se nám podařilo dorazit do cílové stanice bez problému. Vystupovat ale ještě rozhodně nebudeme. Již za 3 hodiny totiž v divadle Kámen začíná premiérové promítání 2. dílu naší filmové minisérie Tour de Mosty. Kromě hlubokého kulturního zážitku se můžete těšit i na setkání s velkou částí naší redakce. Já už se nemůžu dočkat. Pokud náhodou lístek nemáte, bude si jej možné pořídit i na místě. Tak ahoj večer!